Dobrý den, vážení přátelé. Dneska si společně připravíme křupavý kuřecí řízek se zeleninovým kari a dušenou rýží. Začneme tím, že si připravíme kari. Co na to potřebujeme? Já už tady rozehřívám hrnec. Do toho hrnce dám trochu přepuštěného másla na zarestování, cibule, mrkev, celér. Restujeme lehce do zlatova. Základ máme zarestovaný, zaprášíme kari kořením. Přidáme také trošku cukru. Necháme lehce zarestovat a skaramelizovat. Podlijeme vývarem. Takhle připraven základ si odstavíme stranou a necháme za mírného ohně lehce probublávat. A pustíme se do přípravy kuřecího řízku. Řízky, které jsou z vykoštěných kuřecích prsou, nasolím a napepřím a klasicky obalím v trojobalu. Jak můžete vidět, v podstatě jsem ty prsa rozříznul tak jako na motýlka a lehce jsem je naklepal. Když se obaluje jeden řízek, tak to jde. Když se obaluje 100 řízků, tak už je potřeba, aby na to byly aspoň dva, jinak se to snad ani nedá. Obalený řízek si dám na talířek a nachystám si pánvičku. Do rozehřáté pánve dáme přepuštěné máslo a obalený kuřecí řízek smažíme do zlatova. Do toho vařeného kari přidám ještě hrášek. Můžete použít čerstvý, když máte v sezóně, nebo i mražen, vůbec nic se neděje. Omáčku musím ještě osolit, protože jsem ji předtím nesolil. A lehonce zatáhnu škrobem rozpuštěným ve vodě, nebo spíš rozmíchaným ve vodě, protože on se nerozpouští. Opravdu jenom lehce. Škrob potřebuje jenom krátké provaření a můžeme servírovat. Já už tady mám připravený kopeček vařené rýže. Přidáme zeleninové kari. Možná se vám tady ta kombinace zdá trošku zvláštní, ale já jsem se nechal inspirovat z japonského pokrmu katsu kari, kde vlastně ta kombinace kari s tím smaženým masem, často to není ani kuřecí, ale třeba vepřová krkovice, tak je opravdu velice běžná. A já, když jsem to poprvé vyzkoušel, tak jsem si říkal, hele, není to tak špatný. Já myslím, že diváci a fanoušci kuchyně Lidlu si určitě pochutnají. Děkuji za pozornost, mějte se krásně, budu se těšit u nějakého dalšího receptu kuchyně Lidlu. Dobrou chuť.